sobota. Jste maskérna, děti. A už jsme tady po pátý. Překoušu. Těšila jsi se na nás? Velice. Robert Urban a britský premiér Boris Johnson. Zuzana Norrisová jako kapitán Demo. Já vás mám rád, i když mě už trošku... Od českého hitu... Tohle se mi strašně líbí. ...po jižanskou divočinu. Kdo tam byl? Není Godla. Ty jsi ho viděl. Ondřej, ty jsi pil. To zažijete jen v show Tvoje tvář má známý hlas. V sobotu večer na Nově.